Co to vlastně hraješ, Bohdanko? Minecraft. Ty už hraješ Minecraft, a kolik je ti roků? 6. A můžu hrát Minecraft? Ne, můj papoušek. To je krásný. Hele, Vašťovka. Ale to chci já. Já chci barevného papouška. No. Budu mít 3 zvířata. A budou chodit za mnou. Vlašťovka. A to já jsem jí skládal vlastně z papíru, který jsem dostal ve volební místnosti. Ani nevím, co to bylo za číslo. Jo, v duhový paletě. Jo, tam jsem si chtěl posílat taky Vašťovku z jednoho z kandidátů. Nebylo mi to umožněno, abych nenarušil na průběh voleb. No jo. Tak dopijeme svoji vodu. Dneska je opravdu venku ošklivo. Ale čeká nás ještě druhé kolo voleb prezidentských. Koho budete volit? Drahoše nebo Zemana? No, tamhle jsem měl volební místnost já. No, já mám jasno, ale pořád mám takovou obavu, že si opět zvolíme nesprávně. A pořád nevíte, koho budu volit, jo? To je konec konců vedlejší, koho budu volit já. Ježití, koho budete volit vy. Tak já vám k tomu aspoň něco zahraju. Je na ukulele. Můžu vás naučit nějakou písničku na ukulele. Naučím vás píseň na ukulele. Je to taková vlastně první lekce, taková zkoušková, jestli by ještě někdo se chtěl ode mě něco naučit. Na ukulele se totiž učí kde kdo. A je tam takový problém, že to učí ti, co jsou jenom v lekci dál, proti těm, co se to učí. No, to vlastně takhle funguje učitel běžně, že jo. Já už na ukulele hraju nějaký rok. A naučím vás jednu klasiku. Naučím vás anděla. No, oni se rozdávají anděle, že jo. Učím vás klasického anděla od Karla Kreva. Je strašně jednoduchý. Je tam C-dur, A-mol a G-dur, nebo G7 spíš. To je C-dur. Kdo se to chce víc učit, ať si ty hmaty najde, jak to vypadá, jak to má chytit, my ostatní, co už trošku hrajeme, si to zahrajeme. A jdeme to zpívat.
třeba vybrnka. Když novinky mi sděloval u okna do ložnice, já křídla jsem mu ukoval z mosa zmí návojnice. A tak jsem pozbyl anděla, on oknem odletěl mi, však přítel prý mi ukoval novýho z mojí helmy. A pro krátké rodinné video, něco pro ty, co se chtějí naučit, kdybyste chtěli, tak mi to aspoň lajkujte, nebo začněte odebírat, ať vím, že to má smysl natáčet. Jo, a jinak, samozřejmě, Polce Drahoše.